Takže krátká video odpověď na to, jak jsem postavil vlastní bateriovou banku s BMSkem od Daly. Takže tady vidíte v náhledu, jak to bude vypadat na konci. Mám vlastně třífázový Victron systém s dvěma MPPTčkama. S trošku bankovými odpojovači. Odpojovače solárních panelů, mám dva stringy, takže fungoval jsem krátkodobě na vlastně kyselinových baterkách, klasických autobaterkách, jelikož se čekalo na dodávku. Takže to odpojení samotné, nejdřív plus, zrušit všechny propoje, opatrně nešáhnout si na nic. Odpojení je v principu jednoduchý, prostě povolíte všechny svorky. Můžete se všimnout, že na minusový pol byly umístěny všechny tři vlastně tepelné senzory. Že tady to je plusový pol, kde se zbíhají vlastně všechny plusy, jak ze střídačů, tak ze všeho. Preventivně odstavuju odpojovač, který sice ještě není zaplý, ale abych na to nezapomněl. Takže opatrně odpojit velký plus. Během té doby jsou vlastně střídače odpojený. Tak pak jsem vlastně pokračoval dál přípravou ty kabeláže. To znamená, máme zařazený velký konektor. Bezpečně izolovanýma nástrojema vlastně utáhneme ty propojky. Už se konečně zbavíme všech baterek, které teda na tohleto vůbec nejsou stavený a samozřejmě nepřežili vlastně dvou, tříměsíční aktivitu. Vidíte, že nejsou ani stejný, prostě záležitost na týden. Původně a protáhlo se to na pár měsíců. Znamená baterky v sérii, přednabitý, s tím, že o balancování se, dejme tomu, postará to BMSko. Což nemusí být 100% pravda, ale při nějakém cyklování by se o to mělo nějakým způsobem postarat. To Daly na to není úplně dvakrát ideální. Vidíte vlastně umístění tepelných senzorů. Nejsem si úplně jistý, jestli je možný je dávat náhodně na různé plusy, mínusy. Takže jsem to zatím vyřešil tímhle způsobem s tím, že to dohledám. Jo, tak dal jsem na tři místa vlastně ty tepelné senzory a kdyby se něco dělo, tak by se s tím měli poradit. Vidíte propojky, a vlastně každý článek je s vedlejším propojený plus na minus, klasicky jako baterie v sérii. A postupně vlastně na všechny ty póly se dodávají propojky. Je to jeden za druhým, žádný extra problém to není. Jo, bezpečnostně pro jistotu ověříme, že tam máme to, co tam máme, očekáváme, takže v mém případě 48 V. Když jsem spokojený s výsledkem, můžeme to teda finálně spojit. Samozřejmě tohleto propojení je vždycky takový, ten první pocit není úplně příjemný, ale když nikde nevyletí žádný jiskry, tak jste to udělali správně. Máme vyplej odpojovač, takže zapojíme drátky, to ještě o nic nejde. A vlastně musíme před tou vlastní aktivací ověřit všechny ty hodnoty, očíslovat. Očíslovat články. Vlastně jednotlivý ty propojky dostanou kontakt od toho BMSka. Je to sekvenčně za sebou, první na první, druhý na druhý. Tady opatrně musíme dostat ještě napájení od vlastně To je monitoring půlky baterky. Mám tam smart shunt a ten nám vlastně říká, jakým způsobem je ta baterka nabitá, jestli v půlce máme poloviční napětí, nebo jestli tam dochází k nějakým rozdílům. Ideálně samozřejmě, když tam žádný rozdíl není, ale stát se může všecko. To je vidět už vlastně celý setup.
tady je plusový pol, který přijde vlastně na hlavní plus, takže na poslední článek baterky. Minus prochází skrz ten šant automaticky. Já to tam mám malinko víc nadspaný, než bych očekával, že by bylo ideální, ale prostě se mi to tam lépe nevešlo. No, mám to tam fakt těsně a tam vlastně plusem a minusem těsně u sebe, což není vůbec dobrý, ale jinak toho nejde. Takže připojíme teda hlavní plus. Tím je vlastně šant oživený. A můžeme jít k vlastnímu startování systému. Zase pozor, všechny nástroje izolovaný, už jsme se tam nešáhli, je to tam. Pokud to budete mít tak jako já, tak si fakt dejte pozor, nejlíp možná doplnit nějakou izolaci na ty vlastně minusové kontakty. No, oni jsou normálně, je to bezpečný, ale prostě nechcete spojit mu s minusem. No a pak už to jde k tomu finálnímu propojení, velká spojka. Opatrně spojit plusy na plusy, minusy na minusy. Tak je to odpojený, takže o nic moc nejde, pak až se vlastně otáčí tím hlavním odpojovačem. Ještě proběhne pár kontrol, aby jsme se byli fakt jistý, že to nemáme přepolovaný. Jo, takže velký minus, velký plus. Správné hodnoty, správná polarita. Můžeme jít do toho. Systém startuje. Vlastně vybereme správné hodnoty pro zobrazení té baterie. Vidím, že jsme 100% nabitý. Určitě nezapomenout překonfigurovat střídače, protože profily pro nabíjení pro LED acid a LiFePO jsou úplně jinačí, takže v mém případě na všechny tři střídače se přihlásit, přenastavit znovu ESS, aby to pracovalo se správnými hodnotami. Nově je možnost to udělat i přes VRM. Nemám to natočený, ale je to tak. Není nutno přihlašovat se na to přes tenhle ten třífázový, ale je to asi pohodlnější. Takhle vypadá vlastně celý ten systém hotový. Ten rek je úplně obyčejný. Pro zprávu toho BMS vlastně používám tu aplikaci, kterou Daly dává do mobilu. Má to tu nevýhodu, že je potřeba samozřejmě buď to mít propojený s Victronem tímhle způsobem, to znamená přes ještě izolační konvertor spojit přímo do serba, ale tam je trošku problém v tom, že teda minimálně u mě to při prvním pokusu nebylo dvakrát stabilní, takže když se mi přestali zdát hodnoty, které vrací vlastně systém, tak jsem to byl překontrolovat a zjistil jsem, že ta komunikace přestala fungovat nějakou dobu zpátky a nedozvěděl jsem se to a vlastně střídače nechali všechnu vyrobenou energii na střeše, protože dostali instrukci, že to mají dostat do baterek, protože ta si myslela, že je pořád nabitá. No, takže díky za pozornost a snad to někomu pomůže. Pokud se vám video líbilo, můžete mi nechat koment, pokud máte nějaký dotaz, klidně se zeptejte, zkusím odpovědět.